Monika Čágo! Takže dneska. Takže jsme tady znova teda. Budeme zkoušet challenge mentoska a... Mentosky. No, Víte, jak se to k sobě hodí. Podrače, nebo to je taková kombinace. No nic, řekněte, jak se to dělá, protože já to nechci vysvětlit. a hodíš mentosko do koly. Prostě otevřem Coca-Colu. Já... Už to bublá. Když se tam stopne. Upadlo mi víčko. Ups. To položíme. Ty to položíme. Tak. A ty tam hodíme. A počkej, Šimen. Ne. Holky, ale potom utíkejte. Tak si udělej. Dej mi tak jo. To teda bubla. To je teda fakt bomba. Vypadá, jak kdybyste se udělali loužičku. Takže pokus moc nevyšel, ale zkusíme. Měli jsme to zaklad. Tak ještě jednou dělejte, hoďte to tam, dělejte. Zkusíme ještě jednou. No, určitě jako první zakladku, ne? Hele, Kláro, vemeš tu kameru, nebo někdo tentokrát vám se střídat? Ty jsi to stopla? Já jsem natáčela včera. Že ty to natáčíš furt? Jo. Tak Sára, to je blbý to video. Tak Sára, to musíme, no.